Příjemné soutěžní odpoledne vám všem, dámy a pánové, vám, příznivcům zdravě přiměřeného riskování. A to jak vám, pouze příležitostným, i vám, vášnivým. Těm vášnivým, kteří dokonce možná by si to rádi vyzkoušeli i u nás tady ve studiu. To říkám proto, že opět chci připomenout termín, který se neúprosně blíží, a to je 15.10. Až do tohoto termínu můžete posílat korespondenční lístky s vaší přihláškou do konkurzu na soutěž Riskuj. Jedině tento konkurs vás totiž může delegovat k našemu soutěžnímu stolečku. Samozřejmě musíte se přihlásit a potom ten konkurs složit úspěšně. Tak, jako se to povedlo dnešní trojici, která teď už u těch pultíků stojí. Pan Jaroslav u pultíku číslo 3. Vítám vás, pane Jaroslave. Dobrý den. Jaké je vaše povolání? Jsem důchodce, býval jsem elektrotechnickým inženýrem. Ano, odkud jste? A jsem z Havířova. Ano, ale v důchodu vám to svědčí, koukám, jste opálený. Ano, tak, nestěžuji si. Tak, to je dobře, ano. Pan Standa, dobrý den, dobrý stojí den. U prostředního stolečku, jaké je vaše povolání? Já jsem informatik a jsem z Brna. Informatik, co to znamená? To znamená, že spolupracujete s firmami nebo? Ne, teď už to znamená, že počítám, kolik máme počítačů, kolik máme softwaru a když zbyde čas, tak i nějaká data zpracovávám. A takhle. Velmi sofistikované povolání. Pan Jarda, dobrý den, vítám dobrý vás. Den. Jak jste si všimli, máme tedy dva Jaroslavy, tomu u soutěžního stolečku číslo 1, tedy kterého jsem právě pozdravil, budeme říkat Jarda. Jardo, vítám vás, jaké je vaše povolání? Momentálně jsem bez zaměstnání. A původně děláte co, nebo jste dělal co? Pracoval jsem v oboru chovatelských potřeb. Ano, odkud jste? Z Trutnova. Trutnov. Výborně. Přátelé, to jsou hráči, kteří stojí teď už u pultíků a čekají na spuštění prvního kola. Jenom bych chtěl připomenout, že na jejich místě opravdu můžete klidně stát vy. Vzpomeňte si na ten konkurs. Tak, ale teď už je tu slíbené první kolo. Jako vždy si na jeho úvod řekneme přehled těch tematických okruhů, ze kterých budeme naše hráče a samozřejmě i vás doma zkoušet. Manželství herců, svět rychlých kol, křížovkářská slova na i a i, řeky, co by hranice, opravte překlep a mistrovství světa v hokeji v roce 2004. Jarda stojí u prvního stolku a vybírá si jako první. Manželství herců za 3000. Který talentovaný český herec byl manželem kolegyně z branže Jany Bouškové až do své tragické smrti v roce 1982? Byl to Petr Svojtka. Jardo. Manželství herců za 4000. Jak se jmenuje herec, kterého pojí už přes 30 let manželství s herečkou Carmen Majerovou? Jardo? Petr Kostka. Petr Kostka, správně. Ano, první body má Jarda. Manželství herců za 5000. A další body taky. Děkuji. Manželství herců za 2000. V roce 2002 oslavilo 20 let od svatby jedno herecké manželství. Kdo je v něm manželem Hany Gregorové? Stando? Brzo bohatý. Ano, Radek Brzo bohatý, správně. Stando. Křižovkářská slova za 1000. Umělý mezinárodní jazyk na 3 písmena. Jardo. Ido. Ido, ano. Musí každý křižovkář i v půlnoci, že ho zbudíte říct. Jardo. Manželství herců za 1000. Se kterou profesní kolegyní pojí dlouholeté manželství herce Luďka Munzara? Stando. Jana Hlaváčová. Ano, je to Jana Hlaváčová. Premii. V roce 1977 slavilo svatbu tehdejší divadlo SK Neumana v Praze. Brali se totiž dva členové jeho hereckého souboru, Věra a Ladislav. Doplňte obě příjmení. Galatíková a Frej. Ano, je to správně, Galatíková a Frej. A za oba máte body nebo peníze? Peníze. Dobře. Vydejme se dál. Křižovkářská slova za 2. Bod v judu na 4 písmena. Stando. Ipon. Ipon, ano. A pokračujeme v křižovkách za 3. Slovensky tříska na 4. Jardo. Evil. Ještě jednou. Evil. Evil ne. Soupeři?
Stando? Iver. Iver, ano. Končí na R. Stando. Za 4. Křižovkářská slova. Tak to sice není na I, ale 4000 bodů, jako když je najdete. Za 5. Obec v okrese Komárno na 3 písmena. Stando. Jiža. Jiža, ano. Premi. Pohoří na Krétě na 3. Někde se uvádí Ida, někde Ide. Ale Ida mám uvedeno i já, takže to samozřejmě uznávám. A vy si znovu můžete vybrat formu odměny. Zase penízky. Zase peníze, ano. Už máte 10 000 ve formě peněz, k tomu 17 000 bodů a před vámi výběr. Překlep za 3000. Budeme tedy opravovat překlepy. Starší zahraniční televizní seriál se jmenuje Lendl a Hopkirk. Jardo? Rendl a Hopkirk. Rendl a Hopkirk, samozřejmě. Mistrovství světa v hokeji za 4000. Kterým výsledkem dopadl na mistrovství světa 2004 náš zápas se Slovenskem? Stando. Já bych řekl, že jsme nehráli. Nehráli jsme s nimi, ano, dobře. Body jsou vaše. Hokej za 3. Kolik hráčů z mistrovského Zlína se dostalo do týmu, který reprezentoval Česko na mistrovství světa 2004? Tak jste přemýšleli, hledali jméno a nenašli. Budej byste našli. Ani jeden tam nebyl. Z české extraligy tam byli pouze 3 hráči Slávie a 2 z Pardubic. Stando. Takže hokej za 5. Se kterým mužstvem hráli naši na mistrovství světa 2004 první zápas? Napovíme, že stejného soupeře měli i naši fotbalisté na úvod Eura 2004. Stando. Němci? Ne. Soupeři? Jardo? Lotyši. Lotyšsko, ano. Hokejisté vyhráli 3-1, fotbalisté 2-1. Jardo. Za 2000 mistrovství světa? Které mužstvo zabránilo našim hokejistům v postupu do semifinále a překvapivě porazilo i Slováky v zápase o 3. místo v obou případech až po samostatných nájezdech. Jaroslave. USA. USA, správně. Tak, to byly první body Jaroslava a může hned přidat další. Totéž za 1000. Letošní hokejový šampionát hostila 2 města, které kromě Prahy to bylo. Jardo? Ostrava. Ostrava, ano. Prémie bych prosil. Které mužstvo jako jediné na mistrovství světa neokusilo hořkost porážky v normální hrací době? Kanada. Naše mužstvo. V základní, my jsme přece Kanadu porazili, že? V základní hrací době, ale jedině české mužstvo. Takže pojďme dál. Takže opravte překlep za 4000. Firm s Meryl Streepovou a Clintem Eastwoodem se jmenuje Madisonské mosky. Stando. Madisonské mosty. Mosty, ano. Bridges of Madison County. Stando. Překlep za 1000. Básnická sbírka Petra Bezruče se jmenuje Slezské písně. Stando. Slezské písně. Slezské písně. Drobný překlep a co z toho nadělá? Tak ten překlep za 2. Sandro Botticelli je autorem obrazu Zrození Venouše. Jardo. Zrození Venuše. Ano. Taky něco úplně jiného. Překlep za 5000. Jim Carrey exceloval v hlavní roli komedie Žhář, žhář. Tak asi jste ten film neviděli, protože byste si zapamatovali název. Na Slovensku šel ten film pod názvem Klamár, klamár. To je lhář, lhář česky, to samé, ano. Prémii. Karel Čapek je autorem románu Pálka z floky. Válka z mloky. Ano, Jaroslav se hned hlásil, ale tohle je prémie, určená byla tentokrát pro Jardu. Ten uspěl a proto si může vybrat formu odměny. Peníze. Ano. 18, 21 a 2000, to jsou vaše bodové stavy. Před námi 2 celá témata. Jardo, vybírejte. Svět rychlý kol za 4000. Je to neuvěřitelné, ale zatím posledním mistrem světa Formule 1 italské národnosti se už v roce 1953 stal slavný jezdec s monogramem AA. Zavzpomínejte a prozraďte nám alespoň jeho příjmení.
Jaroslave. Andretti. Ne. Soupeři? Andretti, Mario Andretti sice zní italsky, ale je to Američan. Byl to Američan. Tohle byl Alberto Ascari. Je to zajímavé, italské vozy vítězí pořád, ale Ital jako mistr světa v 53. roce naposledy. Jardo. Svět rychlých kol za 5000. I Nový Zéland má svého mistra světa Formule 1. Na voze Brabham Repcou se jim v roce 1967 stal Denny, kterému blízcí přezdívali pro jeho mlčenlivou a uzavřenou povahu medvěd. Jeho příjmení? Denny Hulme, psáno Hulme, zemřel bohužel v roce 1992 na infarkt přímo při závodě cestovních vozů v Austrálii v 56 letech. Jardo. Svět rychlých kol za 3000. Od roku 2003 došlo ke změně bodování velkých cen Formule 1. Kolikátý musí nyní závodník nejhůře skončit v závodě, aby získal právě jeden bod do celkové klasifikace? Jaroslave. 10. To ne. 10. Ne. Soupeři? Jardo? 15. To ne. Taky ne. Stando, zkusíte? Jo. 8. Ano? Prosím? 8. 8. Ano. Dříve bral jeden bod 6. závodník a teď je to 8. závodník. Stando. Tak svět rychlých kol za 1. V historii závodů Formule 1 získalo Německo do konce roku 2003 celkem 6 titulů. Kolik závodníků se o ně podělilo? Stando. 2. Ne. Soupeři? Jardo? 1. Ano, pouze a jenom Michael Schumacher. Jardo? Svět rychlých kol za 2000. Modrý Tyrrell, sluneční brýle, typické kotlety na jeho tváři. To jsou atributy skotského jezdce, který se stal v letech 1969, 71 a 73 mistrem světa Formule 1. Jeho jméno? Stando? Jackie Stewart. Jackie Stewart, ano. Tak prémie. Řekněte národnost závodníka, který se stal ziskem pouhých 44 bodů mistrem světa Formule 1 v roce 1982. Napovíme, že mu k tomu stačilo vyhrát jen jednu jedinou velkou cenu. Angličan. Byl to Keke Rosberg a to byl Finn s vozem Williams. Tak, Stando. Za 1. Tentokrát jste byl úspěšnější, 1000 je u vás. Za 2. Jak se jmenuje řeka, která tvoří podstatnou část hranice mezi USA a Mexikem? Stando. Rio Grande. Rio Grande. Mexicky také se říká Rio Bravo del Norte. Stando. Za 3. Který východoasijský veletok tvoří velkou část hranice mezi Laosem a Thajskem? Je to řeka, která měří asi 4500 kilometrů a jmenuje se Mekong. Stando. Za 4. Název řeky, která tvoří významnou část hranice mezi Brazílií a Argentínou, se jmenuje stejně jako jiný jihoamerický stát. Název? Jaroslave? Paraguay. Ne, bohužel. Soupeři? Stando? Uruguay. Prosím? Uruguay. Ano, je to Uruguay. Řeka Uruguay. Tak za 5. Nic jiného nemáme. Tvoří hranici mezi Mauretánií a Senegalem, ústí do Atlantského oceánu. Na jejím horním toku lze spatřit četné peřeje a vodopády, kterou řeku jsme právě popsali. To byla řeka Senegal. Nic jiného nemáme než prémii řeky coby hranice a nikdo jiný než Standa se o ní pokusit teď nemůže. Která řeka tvoří dokonce ve třech úsecích česko-rakouskou hranici? Je to Die? Je to Die. Německy Thaya. No, Stando, byl jste po třetí úspěšný. A jak to bude tentokrát s výběrem? Penízky. Zase peníze. První kolo je u konce. Jarda postupuje se 16 tisíci do kola druhého. Stejně jako Standa, ten má ovšem dvakrát tolik bodů, to znamená 32 tisíc a k tomu ještě 3 prémie. Takže jediný, kdo zůstává a nepostupuje s námi, je pan Jaroslav. Jemu poděkujeme.
Jestliže v prvním kole je potřeba hráčům popřát bystrou mysl a rychlou ruku, tak teď na tu rychlou ruku mohou závodníci už zapomenout, protože teď už se skutečně soustředí jen a pouze na svou odpověď, kterou jim nikdo nemůže vzít. A první začne odpovídat, ale předtím ještě vybírat Standa. 20 tisíc. V roce 1973 otevřela britská královna Alžběta II. Budovu pro 7 tisíc osob, připomínající startující bílou labuť. O kterou budovu dánského architekta Jørna Utzona jde? Je to opera v Sydney. Ano, budova opery v Sydney. Správně. Jardo? 22. Na východní a západní část dělí Ukrajinu řeka, na které leží také hlavní město Kyjev. Jak se ta řeka jmenuje? Dněpr. Ukrajinsky Dnipro. 18. Ve kterém západočeském okresním městě se v době socialismu pravidelně konal festival politické písně za povinné účasti některých i tehdy velmi populárních zpěváků a skupin? Sokolov. Sokolov, ano. Jardo. 16. Byl profesorem dějin umění na Univerzitě Karlově, uměleckým kritikem, členem poroty pro výstavbu Národního divadla, poslancem Říšské rady, organizoval a řídil první sokolský sled roku 1882, byl tvůrcem tělovýchovného názvosloví. Uveďte jméno tohoto všestranného muže. Tyrš. Ano, Miroslav Tyrš. Správně. Stando? 24. Pro který párový tanec je typické, že má dvě části, pomalou zvanou lasan a rychlou zvanou friska? No, typnu si pasodoble. Čardáš je to. Jardo. 14. Tenistka Martina Hingisová vyrostla v Rožnově pod Radhoštěm, žije však většinou ve Švýcarsku. Ve které zemi se narodila? Na Slovensku. Ano, v Košicích, správně. Stando. 26. Ve které evropské zemi kromě Česka žije nejvíce Čechů? Na Slovensku. Na Slovensku, kolem 60 tisíc. Jardo? 12. Kterým příslušníkem vymřela albrechtovská linie Habsburků? Napovíme, že se tento král narodil po otcově smrti a proto dostal svůj charakteristický přídomek. Ladislav Pohrobek. Ladislav Pohrobek, ano. 11. Řekněte název pro stranu C v pravoúhlém trojúhelníku, která leží proti pravému úhlu. Odvěsna. Přepona. Aha. Proti pravému úhlu leží přepona. Jardo? 28. V Salzburgu vytvořil v roce 1890 místní cukrář Paul Fürst čokoládovou pochoutku, oblíbenou dnes v celé Evropě. Její název? Salzburské kuličky. Kuličky to jsou, ale Mozartovy koule se jim říká. Cukrárna byla v rodném Mozartově domě. Stando. 10 tisíc. Doplňte moudrého Demokrita. Lidé si vyprošují od Boha zdraví, ale nevědí, že moc nad ním mají... Sami. Sami, nebo v sobě, ano, je to tak. 37. Trefva do cihličky, prosím. Stando. 9. 3 minutky, ještě budete spolu hrát. Kterou barvu měl podle starých pověstí českých Horimírův šemík? No, měl by to být bělouš. Ano, říká se, že bílou. Světkové nejsou, musíme věřit. Jardo. Za 8. Které francouzské provansálské město na Azurovém pobřeží proslavil svou filmovou rolí četníka herec Louis de Funès? Saint-Tropez. Ano, Saint-Tropez. Za 7. Nahrazením jednoho písmene ubivojovi oběti dostanete oblíbený druh lidské zábavy. Kanec a tanec. Ano. Správně, Jardo. 34. Elektronky jsou považovány za první generaci elektronických součástek, druhá generace jsou tranzistory, která součástka je nazývána třetí generací. Diody.
integrovaný obvod. Minutka 50 vám ještě zbývá, Stando. Takže za 6. Vyřeďte město, které ve vztahu ke své poloze nepatří k ostatním. Bílina, Kadaň, Žatec, Bechyně. Bechyně. Ano, leží v jižních Čechách. Ostatní jsou severočeská města. Jardo. 61. Na kolik měsíců rozdělovali Aztékové podle svého kalendáře rok tolerance 2 měsíce? 27. To je moc. 18. Sando. 5000. Uveďte chemický vzorec oxidu uhelnatého. CO. Ano, CO. Jardo? 70. Za nástupce Emila Zátopka byl považován sovětský vytrvalec vítěz běhu na 5 a 10 kilometrů na olympiádě v roce 56 v Melbourne. Jak se jmenoval? To nevím, bohužel. Vladimír Kuc. Necelá minutka. Stando? 4000. Která země, jejíž břehy omývá Černé moře, leží nejjižněji? Turecko. Ano, správně, je to Turecko. Jardo? 67. Tam byla cihlička stříbrná. Stando? 3000. Jak se původním příjmením jmenoval Vladimír Iljič Lenin? Příjmením bylo Ulyanov. Ulyanov, ano. Jardo? 32. Za které podmínky nemůže být řádný poslanec či senátor předsedou ani místopředsedou sněmovny či senátu, členem parlamentních výborů či vyšetřovacích komisí? Pokud není starší 18 let. Je-li členem vlády, tak nemůže. Standa ještě něco stihne. Tak za 30. To je sympatické. Tato přímořská republika leží mezi 6. až 9. stupněm západní délky a 37. až 42. stupněm severní šířky. 90% obyvatel se hlásí ke katolickému vyznání. Mohli byste zde obdivovat například klášter Batalby nebo prehistorické skalní rytiny v údolí Koua. O kterou zemi jde? Portugalsko. Správně, ano, trefil jste Portugalsko, takže vám o 30 tisíc ještě naskočilo skóre, což se vám hodně může hodit ve finále. Postoupil do něj tedy, jak už bylo řečeno, Standa, ale ani Jarda s prázdnou neodejde, kromě zážitků, které doufám nastřádal. Po ta dvě kola, která u nás působil, má také 5 tisíc ve formě finanční prémie. Standa si za tu chvilku určitě už stačil rozmyslet, jak svých 135 tisíc vsadí na těch jednotlivých 9 položek. Tak nám to předveďte. 45 tisíc na sedmičku. Který z autorů pražské německé literatury napsal slavný dopis otci? Kafka? Ano, byl to Franz Kafka. Pro vás má cenu 45 tisíc tato informace. 45 tisíc na trojku. Nejvýše položené splavné jezero leží v nadmořské výšce asi 3800 metrů nad mořem na hranicích Peru a Bolívie. Jeho název? Tak znám jedině Titicaca, tak by to mohlo být ono. Tak, to je ono, ano, správně. No a ještě ta sama suma, kterou jste právě proměnil, je před vámi. Na pětku. Kdo byl prvním prezidentem bývalé Německé demokratické republiky? Otto Grotewohl. Ten byl, tuším, předsedou vlády nebo možná dalším prezidentem, to už si nepamatuju, ale každopádně prvním byl Wilhelm Pieck. Měl nějakou dobu v Praze ulici, už nemá. 90 tisíc, ale možná jste chtěl zasáhnout zlatou cihlu, podíváme se, byla tam i tentokrát, byla pod jedničkou. No, už dlouho jsme neměli tak úspěšného hráče, který by vyhrál vlastně přes 100 tisíc na jednou, což se vám povedlo, protože máte 90 tisíc hlavní výhru. 3 prémie k tomu, to je 105 tisíc. Já samozřejmě gratuluju, Stando, byl jste velice dobrý, velice úspěšný, ale nemusí to být zase konečná u nás. Už se usmíváte, protože přemýšlíte teď horečnatě, jak mi odpovíte na tu očekávanou otázku. Jestli to s námi, Stando, potáhnete alespoň ještě jednou dál. No tak ještě jednou to zkusím. Dobře,
Takže jste hráč, ano. To je sympatické. Já vám gratuluju k tomu rozhodnutí, věřím, že ho nebudete litovat. Naopak, myslím si, že 60 tisíc v této chvíli už na vašem kontě vám dává takovou jistotu. Pro vás, kteří byste si s námi chtěli zahrát, možná třeba na ostrov, žádnou jistotu slíbit nemohu, ale příležitost tady je, přihlásit se můžete stále na tuto adresu do konkurzu na soutěži Riskuj. Já už se v této chvíli na vás těším, vážení přátelé, zdravě přiměřeného riskování.